skupinu Spolektiv. Velmi zajímavý název. Uvidíme, s jakou muzikou za námi do studia přijdou. Takže teď už nezbývá, než abychom vám popřáli krásné dobré ráno a příjemné vstávání. Hezký den. Já myslím, že ne, já jsem tak zajímavý objekt, ale pánové, kteří nás teď navštívili. Třetina skupiny Spolektiv. Jarda Hnízdil a Lukáš Holec. Ahoj kluci, dobré ráno. Ahoj. Mě vaše přítomnost velmi těší, neboť zase to musím trošinku uhrát na tu naši takovou jihočeskou vlnu z té oblast Budějic. Takže v podstatě jsme z jednoho kraje. Ludská nám bude přizvukovat, i když ta je původem z východu, zase to vůbec nevadí. Kluci, co vaše muzika schytá, co je to za muziku, co hrajete? Tak my hrajeme muziku, nejbližší taková charakteristika, takový název je folk rock, nicméně ten název nebo ten styl všechno přesně neříká, jak to vlastně hrajeme. Je to taková kombinace akustických nástrojů a použití elektroniky, syntezátorů a tak, no a zpíváme hlavně. A spíš jako z pocitu, dojmu a z obrazu vychází ta muzika. Jo, celkově docela. Já doufám, že nám za chvíli zazní do podkresu vaše muzika. Vy jste poměrně mladí, člověk by si řekl, a studenti dali dohromady kapelu, tak jak to je, jste ještě studenti nebo už ne? Máš v podstatě pravdu, že studenti dali dohromady kapelu, ale tu kapelu dali dohromady už letos, před 7 už letos. Před 7 vlastně, no. 88. právě na která to na byla škole? Fakulta? Pajda. No, pedagogická fakulta, jaká jiná. No, v roce 88 a původně jsme dali jenom jako trio a čas ukázal, že je potřeba rozšiřovat nejen jako řady muzikantů, ale i aranžma, takže nás už je tam 6 a užíváme asi 50 nástrojů hudebních nebo kolik. Řekněte, dá se v tomhle druhu muziky, jdeme tomu v tom folk rocku něco ještě vymyslet nového, nebo už spíš jenom tak přijít s nějakým jiným pohledem na věc, zase trošinku s trochu originality. Já myslím, že jako vždycky se dá vymyslet něco nového. To je krásný optimismus po ránu. Chce-li tedy někdo slyšet ty novoty v této oblasti, potom má dispozici vaše album A ticho v sobě. Je to váš debut? No, v podstatě je to náš debut. Když nepočítám určitý demo nahrávky a takové ty věci, které se dělaly, tak to je v podstatě prvotina a vyloženě kojenec. To je zvláštní, kolik muzikantů se vyrekrutovalo z řad učitelů. My jsme tady jednu kapelu měli a tam bylo taky asi 5 učitelů. A mě by zajímalo, co děti, když třeba a pane učiteli, ono vám vyšlo CD? Já jsem si ho koupil, jestli vám nepodkuřuju trošku, nebo jako, jak se na vás dívají, věděli to vůbec, že hraje? No, žáci to teda vědí, ale já si myslím, že se na to dívají tak jako, že není člověk jenom tím učitelem, ale že může dělat ještě něco navíc a muzika je věc zajímavá. A já ještě si, když se vrátím k těm učitelům, jo, tak když jsme my byli na fakultě, tak tam vlastně existovalo 5 študentských kapel z té jedné fakulty, takže se tam sešlo spousta lidí. Zjistili, že teď už to vůbec tak nefunguje na té biologické fakultě, že v podstatě kapely tam vymřely úplně a v té době, co jsme teda byli my, tak to bylo správně. Ono se dá docela i říct, že jsme taková fůze těch kapel, které byly, protože Spolektiv byl, že trio, pak byl kvartet, ale další muzikanti hráli právě v těch různých jiných rockových kapelách, takže my jsme se vlastně z folku dostali k folk roku a teď tam. Myslím, že tam je pod kresu a že to už ono je to víc slyšet, než to slyšíme tady my ve studiu. Vy budete hostem Nerezu a my tady zrovna dneska budeme Zuzanu Navarovou mít. Jako takhle, bylo to bylo, my budeme hostem Nerezu a kdy, to se dovídám teď až. Tady to i. Ne, protože tady byl Nerez hostem na našem křestu. Právě, jo, to je plakát z toho křestu, který byl v listopadu loňského roku. A tam právě jsme měli, což bylo příjemný, před kapelu skupinu Nerez, oni to tam i prezentovali, že jako jsou před kapela, před skoukání tentokrát. Byli hrozně fajn, že docela jim to šlapalo. Tak, my tady právě dneska tu Zuzanu Navarovou budeme mít, nemáme předat nějaký vzkaz nebo otázečku nějakou, která my se zeptáme, rozhodnout. Jak se jim s váma hrál, uvidíme. Taky z druhé strany. Ano, právě, já si myslím, že taková před kapela by se mohla vyjádřit, jak to v podstatě tam zvládli. Atmosféra byla skvělá toho koncertu, to jako musím říct, že všichni to podpořili velice, velice kvalitně a plný sál a Český Budějovice. A myslím, že tam má stopy. Ten folk rock takovou dost silnou základnu, si myslím. Já se teda nemyslím zrovna. Ne? Spíš folk. Spíš ten folk, ano. Spíš folk. A my úplně s tím žánrem, tím muziky, kterou my jako děláme,
tak vybočujeme z toho jihočeského rázu. Aspoň máte šanci se prosadit i jinde, nejenom na Jihoče. Tak uvidíme. Takže 6 hodin 47 minut musíme hlídat čas těch, kteří ráno vstávají, protože samozřejmě většina z nich se vypraví do práce. Vám držíme palce, díky. Přejeme hodně dobré muziky, hodně hodných žáků. Díky. Mějte se hezky a vám všem, kteří s námi snídáte, přejeme dobrý, možná, co možná nejlepší den. Přesně tak. Úspěch! Šance sebeklam.